Můžu něco říkat Jo, to je já. paráda. Jsem. Akorát já musím si tě dát tak trochu tichšejt, nebo mi uletí hlava. Dobře, takže jsem z tebe nervózní, ale to přejde. V první řadě děkuji. To se audio call jenom? No, řekl, můžeš si tam hodit webku a uvidím tvoji hlavu a diváci posléze pak uvidí tvoji hlavu. Nevím, jak to považuješ za důležitý. Já to za důležitý nepovažuji. Dobrý, já jestli tě uvidím nebo ne. Mě nikdo neviděl. OK. Hele, tak já to uvedu a... No, no. Budeme se bavit o té holce, co si dával ty kamínky, nebo co ti dával hele, ty kamínky? Jestli chci, hele, většinou ty rozhovory jsou tak, že já jsem strašně špatný moderátor a všechno zachraňuje ten host, jo? Mm-hmm. Takže když se mě budeš ptát na holku s kamínkama, tak se budeme bavit o holce s kamínkama, no jo. Každopádně mám při... Hele, pověz mi něco... OK, povídej ty, já ti do toho nechci pořád lézt. Já chci vidět vlastně, kdo chci a kde to jsem a za jakým účelem tohle vzniká. Jo, seš... Nezlob se, já o tobě vím strašně málo. Já o tobě vím hodně, no. Je to tak, že já tě jakoby z těch videí znám a ty mě neznáš vůbec, chápu ten pocit, jaký máš teďka. Takže seš u mě na kanálu, který vzniknul jako experiment, když jsem se nudil. Kanál se teď nějak rozjel a já jsem začal dělat rozhovory s lidma, protože jsem zjistil, že ty rozhovory jsou tak špatný, že to lidi baví. Takže si tam zvu různý většinou levičáky, ale teď ty jsi první jakoby člověk, který stojí názorově na mojí straně, proto jsem jako nervózní, protože se s tebou nechci hádat ani víš co, udělat prostě špatný dojem, nebo takhle něco nechci. A tyhle, jasně, v pohodě, na mě nemůžeš udělat špatný dojem, protože já si o tebe myslím to nejhorší, co jde. Jo, no. Určitě mám otázku. To je většinou nějaká mladší věková skupina typu. No, asi kolem 30. Já měl jsem třeba bandu na rozhovoru, já nevím, kolik jim 35. Měl jsem, ale to není levičák, to je kulturista. Mimochodem, to je ten, co jsem ti psal, že vyzval Volného na zápas do Clash of the Stars. Jo, cool. No a... Byl jsem, znáš debatní deník s Timem? Jo, ty vole, to jsou věci. Vyzývám, ty vole. Ten tě asi taky kontaktoval, ne? Nebo určitě bude, on chce debatovat s každým. Já bych se divil, kdyby nechtěl debatovat s tebou. Ty pičo, ten ty vole je tak otravnej. Dokonce má ban na mém Discordu, už si vysloužil ban. Ty si dal ty mému ban na Discord. Chudák, já mám docela rád, ale... Ne, já jsem banoval, myslím, jednou za vyhrožování nějakému klukovi od crhy 14. klukovi, já nebanuju, ale jako ten Discord má samozřejmě své adminy a ty mají jako různý přístup a mají volnou ruku a jako nezlobím se na ně za to, protože to je ty jako nejotravnější člověk. Chápu, chtěl bych se pak na to jakoby pozeptat. Hele, tak já zatím jakoby už sice nahráváme, ale nevznikl žádný úvod a nový divák prakticky neví, co se teď děje, třeba kdybych to tam dal. Okay. Tak já udělám úvod a vrhneme se na to. Takže, dámy a pánové, vážení hejtři, vítám vás u dalšího rozhovoru. Dnes mám tady člověka, který je jedním, řekl bych třeba, z pěti lidí, které já sám mám na internetu za své intelektuální pilíře moudrosti. Pro mě je to intelektuální elita českého YouTube. Já jsem velice rád právě, že přijal pozvání na můj podivný kanál. A tímto hostem je Ondřej Tesárek alias Bratříček. Vítám tě tady na rozhovoru. Děkuji za přivítání. Samozřejmě, že jsem intelektuální elita českého YouTube. To je snad jasný každému, kdo mě kdy viděl nebo slyšel. A to je samozřejmost. To nebylo třeba asi úplně zopakovat. Jinak jsem taky elitní ekonom, investor, a politolog a zahradník. Jo, no všechno tohleto hodlám probrat s tebou v dnešním rozhovoru. Nicméně pro ty diváky, kteří by nevěděli, kdo je můj dnešní host, tak se vlastně už tak vlastně využíváte internet podle mě zcela špatným způsobem. A každopádně já tvůj kanál používám jako zásadní informační zdroj o dějení na Ukrajině aktuálně. A svému divákovi bych tedy doporučoval to samé a jinak bych tě definoval jako politicko-ekonomický kanál, je to tak? Perfektní trefa. Ohledně Ukrajiny a politiky, ty máš vlastně založený celý ten kanál, takže ale než se do toho vrhneme, tak bych ti položil jednu osobní otázku, která zajímá mě.
Ty máš YouTube kanál, máš rodinu, máš dítě, máš svůj barák obrovský, na kterým pracuješ, na kterým je hromada, ale hromada práce, a ještě máš obchod. Prosím tě, kolik hodin denně spíš a jak tohle to všechno stíháš? A to je fakt, tohle z té otázky mám fakt strašně rád a těším se, až jednou jako se mě někdo někde, no vlastně to jsi to právě udělal, tohle je taková ta krásná faleš, tohle je taková ta krásná faleš, kterou žije mainstream, že jo, nebo jako typická mainstreamová jako pitomost. Přijde Ema Smetana do Českého rozhlasu a napůl ožralá moderátorka jí tam vyjmenuje, jí tam v podstatě jako, nebudu říkat, nebudeme mluvit prostě, chci mít tě. Na mém kanále asi můžeš. Jí tam nějakým způsobem jako pozvrací jako lichotkama, jaká je to úžasná osoba, studovala ve Francii prostě a bratříčku vy máte dokonce pro boha, snad i zahradu prostě a tak dále. To asi sračky, že jo, mají jako vyvolat dojem, že to je nějaký lepší člověk. Což si právě udělal. No, jo, ale já mám k tomu jsem důvod. Jsem obyčejný líný chlap. A já chápu, že to byla ironická otázka. Já jsem obyčejný líný chlap, který prakticky pracuje 2 hodiny denně, už pěkně dlouho. A měl jsem nějaký roky, kdy jsem pracoval fakt hodně. To bylo v době, kdy jsem jako měl obchod i YouTube kanál zároveň a zároveň jsem měl úplný novorozeně a zároveň začal covid a do toho jsem měl ještě jako tajnou svatbu a tak dále. Měl jsem jako přetížený rok 2020, to jsem zažil. Každopádně rozhodně nejsem a příliš pracovitý člověk a díky lenosti, používám lenost jako silnou stránku, jsem extrémně efektivní, vydělám si jako nějakou výplatu prostě tak, abych dělal co nejméně práce a mohl strávit co nejvíc času jako vyděláním věcí, které mám rád. Takže ne, no. Obchod je předaný, ten provozuje moje mamka a je v tom jako o 200% lepší než já. Na baráku nehnu prstem, protože jsem ho stavil tak, aby jsem nebyl otrok svého baráku. Není obrovský, je to 250 metrů čtvereční bungalov, což je jako v českých měřítkách asi nadprůměr. V americkém měřítku je to jako garáž. No a co, no, mám YouTube kanál, kam přijdu, prostě celý den si rozmýšlím nějaký téma a přijdu ke kameře 2 hodiny, prostě intenzivně se snažím mluvit o tématu, nehraju žádný hry, nic, snažím se 2 hodiny intenzivně prostě mluvit o nějakém tématu, vyhledávat informace a pak prostě se snažím nějak jako vyléčit z těch 2 hodin toho soustředění. Jasně, to je zajímavé. Ty jsi řekl, že to je efektivitou, že jako klíčový je slovo efektivita. Já se na to ptám ze dvou důvodů. Za prvý, tebe mi předhazuje mladá, moje mladá, protože my, když občas usínáme, tak si pouštíme tebe a ona vždycky, no podívej se, jak on seká tu trávu, on rád poseká tu trávu. Ty ne, tebe to nebaví, viď? Nebo podívej se on na tom baráku, kolik toho, a i to YouTube stíhá, a to má větší YouTube než ty a stíhá to. Rozumím, no. Tohle, já mám zase hyperaktivního souseda a pošlu mu schválně tady ten rozhovor, aby to slyšel. Takže tohle známe všichni, jako to, tomu se nevyhneme. A co se týče zahrady, tak to je prakticky jediná činnost, co v létě jako děláš na zahradě, zalejt a posekat. A to, že to prodáš, já to ani neprodávám, jako si to dělám srandu, jako když posekáš zahradu, tak s toho máš radost. A ty, já nevím, to máš vlastní zahradu? No, jako je to, já mám jeden svůj barák, tam mám vlastní zahradu, tam jako roste prostě louka. Ale co se týče, co bydlíme s mladou, tak tam máme vlastní zahradu, máme i rybník, to je příšerný, tam je toho strašně moc. Boží, ty jo, boží, hele. No boží, no, hele, tak ale třeba to... ještě nepřišel no, čas, no, počkej, to nesmíš být někdo jako já, protože já sekám zahradu s sekačkou na trávu. Ale co já vím o té sekačce, že dělá vibrace, a co vím o vibracích, je, že to je pro člověka nejméně přirozená pohyb, který může zažít, protože evolučně se s vibrací jako člověk nesetkával, takže ti to ničí nervy a ničí ti to klouby. Takže držím tu sekačku a myslím přesně na tohle, že mi to aktuálně ničí nervy a klouby na rukách, jo? Dále ta sekačka... Neničí ti to vůbec nic. No jako jo. Neničí ti to vůbec nic. No vibrace. Ne, ne. Ale fakt? Jak to víš? Počkej. No, samozřejmě, ale ano, vím to, protože tyhle ty veškeré věci začínají být škodlivý až od určitého množství prostě. Tečka. Takže v klidu posekej trávu i s vibrací a buď rád, že prostě neděláš na asfaltovacím stroji 10 hodin denně, 20-30 let v kuse.
Jo, prostě pohoda, prostě vybrujou bagry. To říkáš dobře, tak se tě zeptám, když to teda víš, tak ale od jakého množství a jak poznám, kde už nastalo škodlivé množství vibrací? Nemusíš to řešit, dokud nejsi vystavovaný vibracím častěji než jednu hodinu týdně, což je sekání. To jako víš, jo? Dobře, dobře, uklidněme hypochondry dál. Tak ještě tady je jedna věc s tou sekačkou, jo? Sekačka dělá rámus. Rámus mi ničí sluchový buňky. Já mám pocit, že i když si dám ty hluchátka, tak i přesto mi to ničí ten sluch. Tak jak bys hypochondra uklidnil v tomhle? A změř si decibely, který dělá sekačka, není to moc. No to bude hele oproti 80. Podle mě, na 60 určitě. OK. Chodíš na koncerty? No to, ale tam to, ale to obětuju, ty sluchový muňky, něčemu, co je kulturní zážitek. Sekačka není kulturní zážitek. Víš co, tam, hele, když jdu na koncert, tak je to něco za něco, tak na ten koncert jsem si rozhodl, dobře, stojí mi za to, že si trochu snížím jakoby svůj sluch, že to obětuju tomu kulturnímu zážitku na tom koncertě, že se odevzdám té hudbě v tu chvíli. OK, rozumím. A podle tebe ta investice jako nestojí za to posekat zahradu? Jako za posekanou zahradu ta investice nestojí? Nevidíš tu hodnotu tam? No, nestojí, no. Nestojí, hele, tak přemýšlej nad posekanou zahradou, co se stane, jo? Posekáš zahradu, na který jsou kytičky a ty kytičky mají rádi včeličky. Obecně se ví, že včel ubývá a podle mě ty... Já jsem dělal dokonce v zahradnické firmě, jo, brigádu, a ten frajer mi říkal, no jako my, když to posekáme tu louku, tak to vždycky jako pár živočichů zabiješ, to ani nevíš, jak prostě já nechci tohle, já nechci pozabíjet, já nechci, aby ta sekačka sejmula jednu jedinou včelu, nechci, nepřeju si to prostě, mám pocit, že beru včelám jejich přirozený žrádlo a že prostě přirozený není sekat trávu, přirozený, posekaný trávník mi nepřijde prostě přirozený, co si myslíš ty? To chápu. Pokud tu zahradu nemáš v plánu používat a nepoužíváš, tak úplně chápu, že ji ani nesekáš. To je podle mě logický. My hrajeme bosky s mým synem fotbálek. Jsem zvyklý chodit bosej po svý zahradě, mám na to specificky určený prostor. Řekněme, z těch 1700 metrů mám takových 1250 je tam barák, 1000 si myslím, že je jako schůdnej bosky, bez šance potkat včeličku. Jo, já to sekám úplně nejníž, aby ten, protože on ten jetel roste klidně ve 3 cm, jako, a ty včely pak jako si lítají i na té úplně posekané trávě, takže já to dávám úplně do minima. Díky tomu se nestalo, že bychom tady šlápli na včelu. Takže to mám úplně vyholený pro vlastní užitek a samozřejmě místa, kam nechodím nebo nepotřebuju chodit, tak nechávám divoce růst, že jo, typicky svahy a podobně, a tam ať si včely dělají, co chtějí, a jako co mě je do nějakých včel, prostě když chci mít zahradu. No promiň, co, tak dobrý, tak teď máme téma, co je ti jako do včel, to vážně. No samozřejmě. Počkej, hele, uvědom. Tak příroda je... No, chtěl jsem... Já nejsem typický mních, že jo, který Povídej, nadhoď. Dobře, říkám, že když vyhynou včely, umře my. A proč by vyhynuli včely, jako kvůli tomu, že jsem si jako tady... Nevím, zkomplikujeme jim to, s vším možným. Hele, já jsem nad tím přemýšlel, já bych byl rád, já se nechci o tom hádat, já bych byl rád spíš, kdyby mě někdo, kdo toho ví víc, uklidnil, že si to myslím špatně. Ale myslím si, že když třeba jedu autem, jo, jedeme autem a to slyšíš jenom to ťukání o to okno. A každý to ťuknutí je nějaký hmyz, který jich právě chcípnul. A to přece prostě před moderní érou nebejvalo. Takže na tohle příroda není připravená. Takže jenom ty projedeš nějakou dálnici, cestou sejmeš, já nevím, 50 nějakých lítajících, vole, kdo ví co, včeliček. To ubejvá. Tak pak jim posekáš trávu, nemají se kde nažrat. Já prostě jsem jako hypochondr i na tu přírodu v tomhle ohledu. Já vím, no, to ti někdo prostě nějakým způsobem... A dá se říct, asi ti někdo vymluvil, že jako přežití je dost obtížná záležitost a je docela hustý, kam jsme došli jako lidi. A jak jsme si tu přírodu byli schopni jako podmanit. A myslím si, že je super, že se teď snažíme jako nějakým způsobem dovolit to přežití i ostatním jako druhům. Já jsem teda ve většiný při o vlky, protože já považuji přírodu samozřejmě za zdroj a vysazuju sice stromy, snažím se, aby moje zahrada byla prostě naprosto jako bohatá a živá. Veškerý vlastně máme i nějaký lesy a louky a chci, aby jako prosperovali, byli zdraví a živí a rozmanitý a plný života.
Ale popravdě, kdybych tam viděl vlka a myšlenka, že jako ten vlk někde jako zakousne nějaký dítě, tak já prostě nadsazuju lidský život na cokoliv, co v týdle, jako na této planetě jinýho je, od jako, no, vlastně cokoliv. Jo. Takže pro mě je lidský život, já jsem jako humanista v tomhle, takže pro mě je lidský život nadsazený úplně čemukoliv, nějaký včely a tak dále, mě vůbec nezrnovozňují, místa mají dost. A přijde mi jako hloupý pak takový to hromadný zemědělství plošný, který jako bez remízku a tak, který fakt nedá prostor vůbec tomu hmyzu ani jako dalšímu životu, jako hlodavcům, plazům a ptákům, že vlastně ono to v podstatě vymizí všechno a to je zase všechno, ale to je všechno následek komunismu, jako tyhle ty obrovský lány by tady nikdy nebyly, ty remízky prostě musíme obnovit a musíme se k tomu vrátit, bohužel nám to jako zničili úplně všechno, prostě zdevastovali nám krajinu úplně do nuly a jako já bohužel nejsem člověk, co by teď šel a tamhle vykopal novej remízek, no. A, tak co s tím mám dělat, no, jako rozhodně to nebude tak, že nebudu mít posekaných svých pár set metrů ze zahrady kvůli tomu, že jako máme zdevastovanou krajinu kvůli úplně stupidnímu komouřskému zemědělství, jo, kvůli kolektivu. Jasný. Jenom se zeptám, jakoby já to třeba u těch sousedů nechápu, já jsem jako typ člověka, co je ochotný jako toho souseda nenapadnout za to, že poseká zahradu, já nejsem žádný extremista v tomhle, ale jenom, já se zeptám, co máš z té posekané zahrady, jde o to, že to je malý, máš to přehledný, nejsou tam klíšťata a můžeš se potom projít. Ne, životní prostor. Já jsem většinu času bos, nebo dobře, v nějakých pantoflích. Na zahradě to je životní prostor, to je specifický životní prostor, kde ty prostě seš jako doma v podstatě celý, vlastně hele, od května, od půlky dubna, chodíš po zahradě, prostě ležíš na trávě, sedíš na trávě, hraješ si ve trávě prostě se synem. Prostě já nevím, jako mám tam pískoviště, jsou tam všude poházené hračky. A to dítě nemá ani klíště, ani nepotká velkého žlutého, prostě kousavého pavouka, který se teď šíří kvůli asi oteplování. Ani tam, no klíště jako primárně, že jo, žádná encefalitída nic. Ani ho nekousne včela, nebo nepíchne včela, ani vosa. Takže jako v podstatě vyhradíš prostor, který je pro člověka a odstraníš jako přírodu do míst, kde jí chceš. Jasný, no, já to chápu. Já ty si řekl zajímavou věc, kterou jako bych ještě potvrdil nebo prostě doplnil něčím, že jako ten extremistický zelený názor se mi taky nelíbí a chtěl bych říct, aby zaznělo, že jako některý lidi si neuvědomují, že jedině člověk je ta jediná naděje pro tuhle planetu. Když se bude blížit nějaká vesmírná katastrofa, tak jenom člověk to může odvrátit. To ti prostě včela nevyřeší, že sem letí asteroid. O to vůbec nejde. Jako to, my jsme jako přirozeným následkem evoluce, nebo jestli je někdo zbožnej, tak třeba nějakým, jako, nějakým kreativismem, nějakou inteligentní vůlí, to je docela fuk. Každopádně my jsme jako produkt přírody, a jsme produkt přírody, protože jsme schopní v ní přežívat. A jsme v ní schopní přežívat jako kontrolou nad tou přírodou. A tyhle ty Ed Fontes přístupy zpátky na stromy a všechno si je zelený kolem nás a tak dále. Ne, prostě jako člověk si sám nadizajnuje svět kolem sebe, jaký chce. Poslední dekády, jako ten konec 20. století, byl prostě příšernej v tom, že se vylejvaly obrovský betonové plochy, asfaltovalo se jako do nesmyslu a především se prostě nepřemýšlelo nad udržitelností zemědělství. Myslím si, že jako stačí udělat jenom menší úkrok zpátky trošku k těm remízkům, aby vedle těch ploch, který používá člověk, byly plochy, které se nechávají přírodě, protože člověk nepotřebuje, který zadržují vodu, dávají prostor tomu životu, který jako dodává tu rozmanitost přírodě a tu udržitelnost přírodě. Ale to není jako žádná raketová věda, jako upřímně na to nemusíš být jako ani pravičák, ani levičák, ani nic takového. To je naprosto jako přirozenost, která jako plyne z toho, že lidi se najednou snaží starat o svůj vlastní majetek a nikoliv, že je to kolektivizovaný a všem je u zadnice, že to bude prostě vyprahlá hnusná krajina, jak to bylo dekády před náma, no ale jo, jako děti se podívat do Rakouska, tam nikdy nebyla kolektivizace, nemají tam žádný takový environmentální problém, jaký máme my. No, hezké téma máme. Sice jsme úplně se odklonili, ale OK, chci se teda zeptat, a ty, kdybys měl udělat nějakou predikci toho, kam se řítíme teďka my, lidi? Jako lidi, jak to myslíš, no tak já si myslím, že vše jak má být. No hele, můžeš na to nahlížet z několika úhlů. Můžeš na to nahlížet válečně, můžeš na to nahlížet ohledně ekologie, můžeš na to nahlížet ohledně těch finančních situací, v kterých jsme, té krize, těch nemocí, covidu, ohledně čeho chceš.
Teď, jakoby, hele, já to říkám proto, že na mém Discordu jsou, mi píšou lidi a jsou docela vyděšený a chtějí jako uklidnit a prostě teď do toho přišla ještě Čína a všichni si myslej, že žijeme zrovna v té éře, kdy to celý ztroskotá, kdy prostě lidstvo zbankrotuje. Ne, tak to jsou poplašený klimatickou změnou, že jo, to je jako v pohodě. To jako ty vyléčí jako finanční krize, to je úplně v pohodě. Jako obecně, a když komentuju věci, tak samozřejmě komentuju detaily, že jo, komentuju konkrétní věc, mluvím o finanční krizi, recesi a tak dále. Pokud se na to podíváme jako z nadhledu, tak jako lidstvo je na tom úplně fantasticky, úplně neskutečně. Masivně se zvyšuje efektivita využívání zdrojů a oteplování planety jako řešíme dávno předtím, než jako vůbec má nějaký jako katastrofální důsledky. A navíc to oteplování, vypadl mi zvuk tu? Ne. Navíc ty důsledky jako jsou pro velkou část planety, pro jako obrovský pro obrovský plochy budou znamenat ještě jako obyvatelnost navíc, takže naopak si myslím, že to lidstvo ještě jako bude povede jako k dalšímu růstu jako nad 10 miliard obyvatel a podobně. A jako jedním z našich velkých rizik je samozřejmě nízká porodnost, která může jako znamenat, že se můžeme dostat do nějakých strukturálních krizí. A jsme schopni... Jo, to je hodně jakoby náš západní problém. Ne, teďka. To je jako obrovský problém Číny, obrovský problém Japonska, to je jako... Ano, Čína si to udělala sama teďka a Japonsko to má největší ten problém, no. Tam vymírají nejvíc. Jako je to globální problém, který jako zase opět nepozornost lidí, kteří si myslí, že a je nás jako moc a podobně, nás 8 miliard, to je jako pořád se nepočítáme ani na biliony, jako ani se ani neobydlujeme jako víc hvězdných soustav, prostě jsme v úplných plenkách a lidi tady si myslí, že se máme jako vrátit nějak na stromy a přestat jako růst a podobně. Jsme daleko pod potenciálem, který nám jako ten výpočetní výkon v naší hlavě dovoluje, takže a tohle je jako hodně začátek, kdo ví, jestli jsme vůbec finální forma života jako člověk, jestli náhodou jako... No, já jako na tom mám pár teorií, když vidím vývoj jako ve výpočetní technice, tak si myslím, že jsme... No přesně, to si probereme, máš možná stejnou teorii jako já. Mám, no, mám na to rozepsanou i jako knížku, ale já nejsem moc dobrý v psaní knížek, takže si myslím, že to nikdy nevznikne, ale obecně... Počkej, bratříček píše knihu. Jo, už dlouho, ale... To by mělo vzniknout, hele, to bych chtěl. Že to chce trošku jinou formu inteligence a využívání trošku jiných mozkových jako sfér. Já jsem extra... Počkej, jsi nespokojený se svojí formou internetu. No tak já jsem, nejsem nespokojený, jenom jako každý má silné a slabé stránky a já používám své silné stránky a to je primárně improvizace a jako nějaká schopnost. Moment, stop. Hele, když improvizace, ano, tam jsi dobrý, v pohodě, s tím souhlasím, ale neřekl bych, že to je jenom tvoje jedna silná stránka, protože jsem viděl spoustu videí, z kterých bylo patrný, že jsi si sepsal scénář a byl vynikající viz. Tvoje reakce na Standa Show, to bylo tak přesně, jak prdel na hrnec. Ano, ale já ten si videa nesnáším, protože využívám inteligenci k manipulaci a navíc jako bez přítomného protivníka. A no, je to, a my jsme se, promiň, že ti do toho skáču, a my jsme se bavili o potenciálu. Ty jsi říkal, ano, že nemáš ten potenciál. Ano, tak. Pokud budu chtít, můžu vytvořit jako fašistickou stranu a strhnout vládu v republice. To jako, ano, na to potenciál a inteligenci mám. To jako ano, pokud budu chtít manipulovat, tak to svedu. No jo, a když chceš napsat knihu, tak je to něco jiného, než napsat něco o Standa Show. Ano, ano, to chce opravdu, jako podle mě, jako lidi, kteří píšou knihy a že jich je jako řada, tak primárně to chce jako fokus, a to je jedna z věcí, co nemám. A já mám fokus jenom, když jsem dostatečně nasranej, což opět se jako není spojený s psaním knihy. A já budu asi člověk, který jestli bude někdy psát knihu, tak ji bude psát někdo pro něj a já budu jako diktovat. A za prvý, za druhý to chce a strukturovanost, schopnost strukturovat příběh a tak dále. A ne. Moje texty jsou výsledkem jednorázové práce. Kdy chytnu náladu, prostě bylo to třeba ty texty do Reflexu a podobně, jsou výsledkem toho, že Bohuš Pečinka prostě objednal text a já jsem se úplně nadchnul a prostě celý den jsem neměl nic jiného. Já vím, jo? Já vím. A jakmile nadšení pryč, tak nemůžu, a ta právě proto já nemůžu napsat knihu. A... No jasně, ale začal jsi s tím, máš aspoň něco? Ano, mám rozpracovaný i svět. A v něm chci položit příběh. A ono, proč o tom nemluvit, že jo? Protože... To je dobrý. Nikdo ti nemůže... Chci do něj položit příběh, ve kterém se chci snažit ukázat, že jako
o sobě myslíme, za prvý si o sobě myslíme strašně moc, ale především ne proto, že by jako v tom vesmíru toho bylo víc, ale protože my nejsme prostě finální evoluční jako výrobek a já si osobně myslím, že další formy hmoty nebo energie, což že my jsme, všechno, co vnímáme jako svět, je nějaká forma energie. Máme ji známý ve formě hmoty, pak kameny a pak máme buňky. Buňky, podívej se na tu pyramidu prostě, pyramida existence prostě. Vlnění jako nejnižší, z vlnění máš nějaké částice, z částic máš atomy, z atomů máš molekuly, z molekul máš nějaký buňky, a to ještě asi ne, jsem něco asi přeskočil, z buněk máš z buněk máš tvory, a co máš z tvorů? A já si myslím, že jako buď to jsme součástí jako vyšší formy života sami, jako už teďko, jenom nevědomky, protože já si myslím, že buňka neví o tom, že je součástí lidského těla, a nebo ji vytvoříme, což je pro mě pravděpodobnější. A to, že ji vytvoříme. A jak bys na to nahlížel? My teda jakoby už v tuhle chvíli se rozbíhají a už to běží od 60. let, už se programují neuronové sítě, protože se přišlo na to, že neuron je matematicky snadno zapsatelný, takže se to programuje. Shodou okolností jsem taky programoval neuronové sítě, takže vím o tom něco málo. Ale co si myslí, já mám totiž specifický filozofický pohled na to, co si myslíš, že jakmile ta umělá inteligence, kdyby se probrala, kdyby teda nabyla toho vědomí, což ještě my musíme definovat, co je vědomí, ale dejme tomu, že se to stane, nabyde vědomí a už jí nebudeme připadat důležitý, nebo jako bude o tolik vyspělejší, že bude potřebovat naše slunce pro nějaký svůj pohon, nějaký vesmírný lodi, takže si veme naše slunce a my zmrzneme. Jakoby já tohleto osobně vnímám jako strašně šťastný okamžik lidstva, protože v tu chvíli bychom teprve jako dosáhli svýho smyslu. Měli bychom nějaký galaktický smysl, kdyby jsme vytvořili něco, co je o tolik vyspělejší než my. Co si myslíš o téhle myšlence? Já ti to zkusím říct trošku jinak. V podstatě celá kniha je o téhle filozofii. V podstatě teď brakuju, co jsem vymyslel, a je to úplně jedno. A celá myšlenka na to, že existence má smysl, je hloupá, stupidní a vychází z našeho ega, naše ego kvůli v podstatě evolučně kvůli přežití potřebuje si jako myslet. Ta inteligence potřebuje věřit, že má smysl žít. A kvůli tomu máme pocit, že potřebujeme jako smysl, nebo že to pro někoho máme dělat, že to je nějaká vyšší. A to je první věc. Takže myslím si, že jsme jako evolučně arrogantní, abychom šli dál, i když máme tak vysoký IQ, že prostě už nám dochází, že jako existence energie a vlnění jako nemá žádný vyšší důvod, ani princip, ani cíl je prostě nevyhnutelná, nebo prostě existuje. A to, že si jako v určitý fázi to vlnění a ta energie jako je schopná se podívat na sebe sama do zrcadla a říct si, hej, já jsem energie, proč jsem, nemá žádný větší význam. Za druhý si myslím, že vznik další jako evoluční bytosti je naprosto přirozeným jako výsledkem té rovnice existence vlnění a existence energie. Mm-hmm. A myslím si, že vznik této bytosti za prvý, lidi jsou opět omezeni si myslím svým egem v tom, že si myslí, že pořád čekají, že jako vyrobí umělou inteligenci, která bude jako člověk, což je prostě směšný. Mm-hmm. A prostě směšný. Ve chvíli, kdy se nám podaří pospojovat dostatek výpočetního výkonu, tak vznikne bytost, která nebude nijak podobná lidskému, jako lidský existenci, a jsem těžce pochybuju o tom, že vůbec člověk pozná, že vytvořil nějakou jinou bytost. A těžko vůbec si nemyslím, že jako vůbec budeme vědět o tom, že ta bytost existuje. A myslím si, že budeme žít ve sladké nevědomosti, jako že je buňka, jako buňka neví o tom, že je součástí jako mojí ruky. Tak tohle už je trošku sporné. No, jako jsme kus masa ve 3D prostoru, vnímající čas lineárně. Mm-hmm. Nejsme schopní
prorazit ani jako pár dimenzí, ve kterých se pohybujeme, i když víme a matematicky dokážeme prokázat existenci asi 12. Nejsem si jako vůbec vědomý toho, že jako nejsem si jako vůbec jistý tím, že jako lidský mozek má potenciál na to prostě pochopit anebo dosáhnout něčeho vyššího než toho, co teď jako zažíváme. Myslím si, že prostě naše maximum zůstane ve 3D a v lineárním čase, ale rozšíříme se po celé galaxii, když jako budeme mít štěstí a budeme se snažit. Když budeme mít štěstí. Ty jsi tady řekl zajímavou myšlenku. Na to bych chtěl reagovat. Ohledně toho smyslu žití, že vlastně je definovaný nebo vzniká jenom na základě toho, co ti přidělala evoluce, že ego máš jenom proto, aby si hledal smysl, aby si na základě toho, že to je jeden z mechanismů, který ti umožňuje přežít. Ale dobrý, ale tohle to je jenom pohled z jedné strany a když se na to koukneš ještě víc ze zhora, tak uznáš, že existuješ. To znamená, že existence je prostě. My tady jsme, my víme, že něco je. Je zase strašně zajímavý druhej protipol toho, když si položíš otázku, jakoby proč vlastně vůbec něco existuje. Celou dobu mohlo neexistovat nic a přišlo by ti to jako daleko logičtější a pravděpodobnější. Ale když připustíš, že pro celý soucno je daleko přirozenější ta existence něčeho, tak to něco, že to něco existuje, tak v tom já osobně nacházím smysl a podle mě, když je smysl v celém soucnu, že vůbec je, tak to jde i na ty nižší úrovně, tak to spadá i na všechny nižší úrovně, tedy i na člověka. Podle mě člověk má smysl v tom, že je. Že to není jenom otázka ega. A nevím, 15 atomových bomb a zbydou tady šváby, nebo dobře, 150 atomových bomb, zbydou tady šváby a vznikne úplně jiná forma života a budou to vyvinutý šváby a je to úplně jedno. Počkej, no hele, o tomhle tom jsem čest. Když bychom se my zničili, tak je hodně málo pravděpodobný, že nastane nějaký další jakoby intelektuální vzestup nějaký. Tohle, to, co se tady stalo nám, že zrovna inteligence byla upřednostněná evolucí, je údajně strašně velká náhoda. To znamená, jestli ty počítáš s nějakým vznikem nějaký další vyšší formy života, já v tom vidím zásadně jakoby umělou inteligence a tvůrce budeme my. To je jediná podle mě možnost. Tak je taky možný, že to osvícení jako nepřišlo samo od sebe, že jo, je možný, že všechny svatý texty jsou v podstatě jako zaměřený tohle, tady to mě jako pomohl to pochopit Peterson, což je jako jediný jeho přínos do mýho života, teda chci upozornit, zbytek je jako dost jako ohřátá voda. Ale Peterson mi pomohl pochopit, že Bible a budíš světlo nějakým způsobem reflektuje tu ten moment, kdy jako člověk se odlišil od opice sebeuvědoměním a nebo od zbytku zvířecího světa a Od té doby teda nahlížím na náboženství úplně jinak, protože je to v podstatě taková, řekněme, zajímavá filozofická mapa historie lidského uvažování, ale do toho nebudeme zajíždět teďko. Chci říct, že jako to, že zrovna tady na této planetě se jako vyvinul život a jestli to byl evoluční výsledek nebo zasáhnula jako mimozemská civilizace, která jako dala nějaký edge opicím nad jinou tlupou opicí, nějakým pochopením něčeho. Mně zatím jako dává největší smysl, že je to prostě evoluce. Mm. Že od určitého momentu vývoje biologického, kdy prostě běhali po dvou opice, tak prostě ta opice, která vzala ten kamen do ruky, porazila tu opici bez kamene. Ta opice s kamenem prostě prohrála s opicí, co má oštěp. A ta opice, co měla oštěp, prohrála s tím, kdo měl štít a oštěp. Já nevím, teď si vymýšlím. Jo, jak přežívají barvy, že jo? Prostě vyroste nějaká kytka a každý list a má tři stonky a jeden ston. Jak je žlutý, druhý červený, druhý modrý a prostě ty, na ten modrý prostě přijde zvíře, sežere ho a rozmnoží tu modrou a prostě to je evoluce, to je prostě jenom výsledek matematické hry, pravděpodobnostní, jako nic než matematický model to není, dá se to už dneska to v počítačových hrách prostě se simuluje, že jo, evoluce. Takže tohle z toho asi podle mě není problém a je mi úplně vlastně ve finále tím může být úplně jedno, jestli když tady jako umře lidstvo, a tak ty jsi jako selhal, ty jsi prostě selhal v tom jediným úkolu, ke kterému jsi budovaný, a to je šířit svůj genetický kód dál, tak prostě tady budou šváby, no a šváby budou spokojený a nebudou nad sebou přemýšlet a možná za pár set milionů let ty šváby budou nad sebou přemýšlet. No a když já ale věřím, prostě... no to je jedno velký kdyby, a když já ale věřím, že ta inteligence je to, co to jakoby dává ten nadřazený smysl, nebo respektive ta inteligence ti umožňuje jít dál.
Prostě ten Šváb zůstane Švábem a bude si chodit po zemi a dobrý. A budou tady žít třeba miliony let a budou daleko spokojenější ve finále společnost než my, no ale nedostanou se nikdy nikam dál a když na ně poletí asteroid, tak to ani nebudou vědět a prostě jenom skončej. To je nesmysl. To popírá evoluční teorii. Ne, evoluce upřednostňuje to, co se nejlíp adaptuje. Ale ty k adaptování se v mnohých situacích nepotřebuješ ze zásady inteligence. Podívej, ta energie se furt hejbe. A množství, jako neuspořádanost vesmíru neustále roste. A jako neexistuje nic, jako že tady zbudou šváby a ty šváby se nebudou vyvíjet. Jako takhle to nefunguje. To budou, prostě. To budou. A já jenom říkám, že asi ne směrem k vyššímu IQ. A k čemu? No, nějaký svojí schopnosti se líp adaptovat na to daný prostředí. A to je co? Jako? To není IQ? No, to může být další nožička třeba. To nemusí být nutně IQ totiž. Nebo jakoby tak dobrý. Tak a z čeho soudíš, že ta inteligence je teda pro Švába, který se má z posta tisíc let dobře, tak co soudíš, že ta inteligence pro něj bude, jako čemu by mu byla navíc? Co chápeš otázku? Prší, jo? Prší, jo? No. Půlka Švábu odejde ze spoda na kopec, druhá půlka zůstane dole. Ta půlka, co je dole, tak se utopí. Přežijou ty, co zůstali nahoře. Jasně. Prší po druhý, všichni jdou nahoru. Jasně. Evoluce. No, jasně. Od té doby Šváby kdykoliv prší, jdou nahoru. No, jasně. Někde hoří. No. Ty, co utečou, ty, co neutečou. Nějaký Šváb chce rozmnožovat, musí porazit druhýho. Přežije ten, kdo bude jako chytřejší. Prostě to je evoluce. To je prostě přežije ten, kdo bude silnější. Mnoha milionů let. Tomu věříš, že ten, kdo bude chytřejší. Já jenom rozporuju to, že ta inteligence je evolucí to, co je vždycky jako upřednostňovaná. A teda já jsem o tom... A teď to vidíme, ale když jsou jako delfíni, jsou jako kousíček od nás. Jsou, no. Jako to je jako, a to je úplně ale jiná vývojová linie. Ty žijou v mořském prostředí, ve vodě. Ty mají úplně jinou jako jiný podmínky. Jo. To prostě, a nikdy nás nedoženou. Jako jsou prostě nedoženou. Když my nevymřeme, tak nás nedoženou, protože oni prostě nemají ruce. No dobře, my nemáme ploutve. Jako. No a my to ale nepotřebujeme. Jako, náš palec je mnohem hodnotnější než jejich ploutov. Jako, ty z toho postavíš jadernou bombu prostě. Ten delfín, vole, neveme šroubovák do ruky prostě. Chápeš? Ano, já si taky nemyslím, že jako v podmorský říši budeš stavět jakoby jaderný bomby. Myslím si, že jakoby v té říši budeš dělat jako jiné věci, které ti pomůžou být dominantní a přežít. Já nevím, co to tam může být, jako nedokážu si to představit takovou civilizaci, ale myslím si, že jsou lidi, kteří mají tu představivost. Je zajímavá úvaha to, že jestli vážně jakoby ta inteligence, ty teda věříš v to, že když člověk odejde, tak inteligenčně nás nahradí nějaký jiný druh. Jakoby pozvolna se začne evolučně vyvíjet prostě neuronové sítě složitější a složitější u nějakých jiných druhů. Vesmír je narvaný životem, určitě, zaniklým životem, pokročilým životem všech různých tvarů, typů, založený na úplně jiných, já nevím, jsme založený na jako uhlíku, na úplně jiných prvcích, chovající se úplně jinak různý chemii v jiném tlaku, v gravitaci, vaku, radiaci a tak dále. Život je nevyhnutelným následkem a výsledkem existence a reakce energie. Život je prostě jenom nějaká jako další fáze. Důležitost existence člověka je významná jenom pro člověka samotného. Jediný důvod, proč si připadáme důležitý, je, že jsme lidi. Pro všechno ostatní ve vesmíru není jsme důležitý ani významný. Když zanikneme, tak prostě nobody cares, nobody gives a fuck. Zkusím a je to jenom odporovat, jo? Zkusím statisticky, co řekneš na to, že když se podíváš na tu teda naši zemi, kde to můžeme srovnávat, ta taky přetejká životem, ale my jsme jednoznačně nejchytřejší ze všech a jednoznačně jsme tím strašně výjimeční a jsme jenom jediní, kteří jsou takhle chytrý. A jediný důvod, proč jsme takhle chytrý a proč jsme vyhráli tenhle ten evoluční závod, je to, že jsem dopadl asteroid a vymazal z mapy veškerý predátory, kteří by nám bránili v tom. A když si řekl tohleto, tak ale to byla strašná velká náhoda, která nám pomohla. Ano. Čili ten náš inteligenční vzestup nebyl to, co evoluce upřednostňovala. Protože to, co nás upřednostnilo, tedy nebyla naše inteligence a ta evoluce, ale ten shooter. Ne.
kdyby ten shooter nespad, nechodí tady chytrý lidi, ale chodí tady raptoři s brejlema a čtou prostě Shakespeare raptora. Počkej, hele, ten dinosauři tady byli, myslím, 60 milionů, prostě daleko díl než člověk a žádnej větší rozvoj jejich inteligence za celou dobu nenastal. Protože to nepotřebuje. V tom máš asi pravdu. Asi máš pravdu, že evoluce, já jsem jako nic víc moc o evoluci nečet, takže asi máš pravdu, že tohle je jako výjimka, že pomohla té evoluci, tu inteligenci jako poslat nahoru. O to asi víc jako větší náhoda to je, asi máš pravdu. A o to větší jako pak bude, nebo o to větší potenciál pak ten, kdo vyhraje tou inteligencí, má se rozšířit na další planety a stát se třeba pánem galaxie, což by mě zajímalo, jestli budeme jako, jestli jsme třeba jedni z prvních, jestli budeme mít to štěstí, že nenarazíme na velký odpor, jako. Ale to se už já nedozvím, to je pro budoucí generace. To no, prej jo, prej vesmír je ještě dost mladý a že bychom prej údajně mohli být jedni z těch. Věříš ve svobodnou vůli? A to je hodně těžký. No, já jsem byl dlouho determinista, když jsem byl teenager, tak jsme vedli hodně dlouhý filozofický debaty, kdy já jsem byl přesvědčený o tom, že všechno je daný, a že náhoda nemůže existovat jako jenom z matematického hlediska. A pak jsem začal před rokem se hodně věnovat kvantové mechanice. Tam to máš. A všechno prostě prolítlo, jako stropem. Všechno, co jsem si myslel, je prolítlý stropem a v tuhle chvíli tedy předpokládám, že náhoda asi může existovat a tím pádem může existovat i svobodná vůle. Je to fascinující. Jako kvantová fyzika je obecně jako neuvěřitelná disciplína. Ale když si řekneš teda, když definuješ teda, řekneš, dobře, náhoda existuje, ale tak stejně to z toho nemusí nutně plynout, že teda existuje svobodná vůle, protože to, co se děje, může být nějaký okamžik, může být náhodný, ale není svobodně rozhodnutý. Pokud existuje náhoda, tak může existovat i svobodná vůle. Já neříkám, že to je jistota, protože pokud není determinismus, pokud prostě není zaručená akce a reakce, pokud existuje stochastický jev, a pozor, jo, chci jenom upozornit, že pořád jako váhám, dokdy si myslíme, že to je náhoda, jen protože prostě nejsme dost inteligentní, abychom viděli, jakou mechaniku ta náhoda vzniká. A prostě kvantová teorie právě teď v podstatě říká, že existují jevy, které prostě jsou pravděpodobnostní, které jsou jenom výsledkem nějaký pravděpodobnosti a nemůžeš jako na 100% jako ve fyzice, v klasické fyzice, hodíš míč nějakou rychlostí, on dopadne na konkrétní místo, máš zcela jasný proměnný. V kvantové fyzice máš pravděpodobnosti. V tu chvíli existuje nějaká nejistota, v tu chvíli je možnost, že prostě se rozhodujeme nejenom na základě jako přesných a explicitních chemických reakcí, ale existují prostě v našem mozku a v našem rozhodování i nějaký náhodný a vlastní, jako možná i existence něčeho, co se dá nazývat technicky duše. Já si v podstatě myslím to samý, jenom jsem chtěl říct nějaký názor, aspoň trochu opoziční. Dobře, nechme filozofii, protože nám utíká čas a já chci probrat některá klíčová témata, která se řeší na mém Discordu a tak. Takže teď to bude trošku svízelný. Pojďme si chvíli něco říct o kauze Máňa z prasečáku. Já chci říct, že když jsem tohleto zaznamenal, chtěl jsem o tom natočit video, protože mi to bylo tak líto, kámo. Ale pak jsem se na to vysral, protože mi to bylo tak líto. Celá ta situace, jsem si říkal, nechám to bejt, ale když tě mám na rozhovoru, tak se ti chci zeptat, není to tobě líto? Vůbec, to je to hrozně zvláštní. Jenom ukazuje, že spousta lidí má obrovský vztah k Danovi Vávrovi. Já tak. Což mě jako nepřekvapuje. A jako trošku mě mrzí, že jsem to jako, že jsem ve svý jako naivitě tak trošku jako dovolil jako protknout ty komunity takhle. Jako, trošku mi to mrzí. Já si nepouštím k tělu jako nikoho z politiky vůbec, ale on jak nebyl politik, tak jsem si ho trošku víc pustil k jakoby, a trošku jsem jakoby se tvářil jako přátelský prostě kanál a ono to strašně svazuje. A pak si z toho člověka chceš dělat prdel na základě nějakého tématu. Jako třeba dneska jsem se zrovna jako 20 minut na streamu nesouhlasil s Honzou Paličkou, toho
s tím jako mám vlastně stejný vztah, ale prostě vím, že Honza Palička to jako úplně v klidu přežije, i kdybych prostě 20 minut řval do kamery, že je to levičák a že je úplně blbej, což jsem teda nedělal, tak to úplně normálně přežije a prostě je úplně normálně souhlasit a ten Dan tohle to jako nesnese, třeba Kovanda taky ne, mimochodem. Dobře, a nemyslíš si, že to je u Dana taky tím, že už je v nějakým, já bych řekl, v nějakém stádiu moudrosti, abych to řekl velmi diplomaticky, v nějakém stádiu moudrosti. A že už jakoby není to takový ten ambiciozní mladík, on není ještě jak ty, tak, a že už jakoby chce svůj klid a není jakoby vyloženě zvěr. Hele, když já jsem se nad tím, kdybych měl... Dan Vávra je pravej opak toho, co si právě teď řekl. Pravej opak. Pravej opak? Jako, no, úplně jako pravej opak toho, co si právě teď řekl prostě. Čem? No, lidi, kteří chtějí, jak to říkají, mají svůj věk, chtějí svůj klid a tak dále, tak prostě, když si z nich někdo dělá prdel na internetu, tak to úplně v klidu jako ignorujou, že jo? Ne, ale on chce být, jako no dobrý, a tak má, tak je to egoista, ne? Tak chce, nechce, aby si z něho někdo dělal prdel už v tomhle, tom třeba v té jeho fázi věku prostě. Už má něco za sebou. Chvíli jsem... No? Ne, takhle to nefunguje. On je aktivní internetová, jako na internetu známá i jako veřejně známá osobnost, která ráda provokuje, ráda provokuje a je rád, když se o něm mluví. A myslí si, že má nějakou, jako, nějakou auru nebo nějakou vstupenku na to, že si z něj jako nemůžou lidi dělat srandu, obzvlášť, když je má v přátelích jako na Facebooku. Mně to přijde jako úplně směšný, takže jako pro mě je to jako obrovský jako bonus, že se to vyčistilo a jako vyjasnilo. A já jsem byl vždycky rád jako za to, když se nějaký krizi jako člověku ukázalo, co jako dlouho asi nebylo řečený, jo. Prostě pokud je Dan Vávra někdo, s kým abych jako mohl kamarádit nebo se bavit, nebo aby mě svez autem domů z grilovačky, tak a cena za to je, že si z něj nemůžu dělat srandu, tak já se s takovým člověkem vůbec nebudu bavit. To je prostě moje úplně chyba úsudku, že jsem to jako nechal do toho zajít, že jsme jako, že mě považoval za kamaráda, to je přece nesmysl. Já takovýhle lidi kolem sebe nemám, nikdy jsem neměl, já se kamarádím s úplně obyčejnýma lidma, jsou moji přátelé, mám i nějaký kamarády trošku vzdálnější, ale prostě existuje jako norma, že prostě to nebude omezovat prostě to, z koho si dělám prdel a co s kým souhlasím a nesouhlasím a no, tohle to byla jako chyba usudku a jsem rád, že ta situace už je jako vyřešená a že se mi zavřely dveře jako tady k těm lidem, to je jako velká výhoda. Počkej, ještě to u toho zůstane. Dobře, ty říkáš, že celá ta situace je o tom, nebo tady to pokládáš tak, že ta celá situace je o tom, že si z něj nemůžeš dělat srandu, ale ten celý váš Máňa z prasečáku nezačala na té srandě, začala na tom, že ty ses regulérně nasral a on se regulérně nasral. A bylo to ohledně té benzínky, pokud se nepletu, že ty ses byl nasraný, že on se pohoršil, že zdražil benzín a že to dal veřejně, že jo? No ne, ono to začalo, už když jsem jako začal veřejně říkat, že budu volit Fialu, tak prostě mě opakovaně napad. A tak to už jsem věděl, že jako, když se chceš kamarádi s Vávrou, tak prostě musíš následovat jeho lead. Tak to jsem věděl, že je tak nějak jako začátek konce. A pak jsme se jako půl roku jsme neinteragovali, já totiž nemám jako žádný vztah s tou Společností pro obranu svobody projevu, ani s tím Vox TV, prostě já stojím mimo a myslím si, že jako v obě strany, jako si myslím, že racionálně usoudili, že ta spolupráce jako nemá žádný smysl v žádným jako ohledu. A pak tohle to bylo jenom projevem, kdy prostě on napsal kvůli benzínu za 50 korun, ať vláda dá demisi, že je to nejhorší vláda od XXX, třetí týden války, a což je nejsměšnější, doteďka je to nejsměšnější příspěvek jako v té krizi v podstatě, úplně absurdní. Jako no. A já jsem to hodil na Twitter s komentářem, že je fascinující, jak bohatší lidi mají větší problém se solidaritou. No. Protože já jsem jako v komunitě lidí, který prostě do posledního řekli jako dobrý, tak si oblečeme jako svetr a prostě ho teď jezdíme bez marže, že jo. Máme dopravní firmu, táta má jako dopravní firmu, tak se prostě jezdí za nula. Dobrý, ale prostě jako hlavně ať Rusák jako nepostupuje, že jo, to je ta priorita. A je ti úplně všechno ostatní jedno a každý má jiný priority životní a... Tvůj kanál je hodně teď, hodně byl minimálně o Ukrajině, ty ses vyloženě vyhradil, zaujal si za mě
Já chci říct, že si myslím, že to, co ti děláš, je strašně správně, že to někdo dělá a že to někdo dělá tak jako ty, ale já pojmenuju to, jak to ty děláš. A jsem zvědavý, co mi na to řekneš. Já bych řekl, že to děláš fanaticky. To je asi v pohodě, no. Z pohledu jako proruského člověka nebo člověka, který je namočený v té alt-right, a je to ukrajinský fanatismus. Já jsem v první den, nebo druhý den války jsem prohlásil, že jako v podstatě jedu jenom ukrajinskou propagandu, takže to můžeš klidně označit za fanatismus. Já jsem jako normálně racionální člověk, ale politickou linii jsem tlačil velmi specifickou. Když mi řekneš, že jsem byl fanatik nebo že jsem se choval fanaticky, tak mě neurazíš. Já si myslím, že existují úhly pohledu, ze kterých je to jako naprosto racionální pohled. Ale já jsem jako víš co, to je prostě, já jsem vyháněl lidi s proruským názorem ze svého kanálu. Proč? To jsem nechápal, proč? Ty hejtry nemažeš. Můj kanál je hodně o hejtrech. Já bych tohle chtěl probrat, že ty je hodně mažeš. Jakoby. Koho mažu? Jako hejtry. Prostě frajer ti tam začne vyhrožovat a ty ho normálně zmázneš. Ne, jako nemažu. Jako já jsem nikdy nedal nikomu ban. Jako dal jsem jednou na Discordu týpkovi, co vyhrožoval 14-letému klukovi, protože by to bylo úplně šílený, ale jinak jsem nikdy nikomu nikde, ani na Twitteru nemám nikoho blokovaného. Počkej, jak to myslíš? Jako, že s ním začnu komunikovat, že mu začnu vysvětlovat a pošlo do hajzlu. No, myslím, no ne, ale ty tam máš vztah s nějakým týpkem, který, a ty si říkal, že to bude mít nějakou soudní dohru, když on ti něco vyhrožoval, ti nějak smrtí nebo nějakým násilím. No dobře, jasně, tak to přišel. Jasně, tak tam týpek pod svým jménem mi píše, že mě oběsí a podřeže mě i moji rodinu, že jo. Tak prostě jsem si vygooglil, kdo to je. Volal jsem dva nejbližší radky Eliáše, zjistil jsem, že to teda je jiný. A jako neřešil jsem žádnou soudní dohru, spíš mě zajímalo, jestli, a řešil jsem to live při streamu, jestli by tohle to už bylo souditelný a co bych z toho vlastně mohl vytřískat, že jo? Když vidím, co tady jako lidi vytřískají z toho, že někdo o nich šíří nějaký fake. Tak když tady týpek píše jakovýhle věci, že jo, tak je to pešivé. Je tvrdý a to je to, a to hlavní hejter s ničím jako horším ses nesetkal za tu dobu. Ale já jako, promiň, já už nejsem jako ve světě, kde mám nějaký hejtry nebo něco takového, jo, to je prostě teenage svět, jo. Já jsem obecně jedna z nejméně oblíbených postav českého internetu a je to cílená práce jako moje. Tak hejtr, hele, je o nenávisti, jako když ty šíříš, to můžeš pojmenovat jakkoliv toho člověka, ale ve finále je to někdo, kdo tě nenávidí. No dobře, ale tak to je jako cílená moje práce, že jo. To není, že jsem jako chudinka, kterou jako nenávidí a já jsem ve skutečnosti hodný kluk. Já prostě celá specificky několik let v kuse prostě provokuju konkrétní skupiny, abych prostě nemusel dělat clickbaitový videa, abych nemusel dávat prostě svůj stupidní ksicht na thumbnail, jak koukám na Bitcoin a jak ten udělá 1000% a nemusím dělat prostě clickbaitový články nic, ale prostě schytám si z každý komunity, kterou jako probudím, naštvu, něco o ní řeknu, nějak je vyprovokuju, typicky jako nějakým hodně dobrým a inteligentním názorem, který jako je úplně zvedne ze židle, protože to nikdo neřekl jiný, tak odchytám nějaký lidi a ty se stanou součástí mojí komunity. Takhle pracuju už roky, že jo, tím, že jako provokuju levici, kryptofanatiky, anarchokapitalisty, teďkom pro ruskou scénu, alt-right, že jo, prostě já si přitáhnu ty lidi z trikolory a pak je pošlu do hajzlu. Já začnu bojovat proti povinnému očkování a pak všechny antivaxery pošlu do hajzlu, ať vypadnou z mého kanálu. To bylo 1000 odběratelů minus, jo, prostě. A z těch lidí ti zůstane pár, který chápou, jak funguješ, chápou, jak funguje svoboda slova, chápou, že prostě ty témata jsou většinou úplně podřadný. Chápou, co znamená zklamal si mě, bratříčku. Přesně, přesně. Aha. Já se na to ptám kvůli tomu, že jako my, náš kanál nebo můj kanál je jako trochu drbárná, my ty hejtry hodně řešíme, tak mě jakoby lidsky zajímalo, s čím nejhorším ses jakoby setkal z veřejnosti na tebe. Výhrušky, podřezání mě, mojí rodiny, samozřejmě nějaký rozjedutí. To týpek posílal fotky zbraně, jakože se na mě chystá. Jako na stole vyfocená devítka, jo? No u boku, za páskem a prostě úplně směšný týpek, že jo. A já jsem vždycky odepíšu jako kámos, jako já jsem měl ten koloniál, já jsem každý ráno stál od 6 ráno, prostě u silnice čekal jsem, jako kdy přijde někdo mi říct, jak jako jsem čurák a tak dále. A jako přišli jenom fanoušci, jako sjížděli se lidi, že stanovali v okolí nebo přespávali jako v lese, aby mohli být jako pokecat s bratříčkem. Takže jako já jsem poměrně jako zkušený v tom, jak funguje internetová výhruška a jako je to k ničemu. Dobře. A je to vždycky jsou to planý hrozby.
Vždycky. Jako, vždycky, jo. Jasný, OK. Dobře, další, hele, mám tady další to kyselé jablíčko, do kterého bych chtěl s tebou kousnout, neboť je to, já nejsem typ člověka, zklamal si mě bratříčku, hele, to je jakoby, ale jsou věci, na které mám fakt odlišný názor než ty a jedno téma bych chtěl probrat. Ještě, a to je, tyba, kdyby si měl na všechno stejný názor jako já, tak bych tě ty vlasy ukončil rozhovor. Jo, to nemám, no, hele, ale kámo, tohle to jsi mě nedojal. To jsi mě vložně jako nedojal, i že jsem nebyl dojatý. Jarek Nohavica, co mi k tomu řekneš? No jasně, no. Tak co si myslíš o člověku, co si nechá Putinovo vyznamenání? Ty vole, že to je umělec a přijal uměleckou cenu jenom. Abych, já nevím, první věc vzít jí, pomočit jí, hodit jí někam, jako rozstavit jí. Ale jsi dobrý, ale jsi umělec, který má, já jakoby, jsi v daleko ještě pokročilejší fázi moudrosti, než je Dan Vávra, abych to řekl fakulantně. A už nejsi prostě, chceš umělecký ocenění za svoje skurvený celoživotní umělecký dílo a nehledáš v tom žádný politický záměr. Nehledáš prostě, nepodsouváš tomu něco a pak přijde bratříček a podsouvá ti, že to v tom něco hledáš. Hele, ten, to hovado, ty vole, bylo, donášelo STB, ty vole. To počkej, jako 30 let mu to jako ty vole procházelo. Nevím, vole, jak to měli. Všichni si od něj dávali prostě bacha. Dobrý. Já jsem prostě, když jsem viděl, jak přebral tu cenu od Putina, říkám, dobrý, je mír, pohoda. Přijde válka, prostě Putin prostě se jako definuje jako dobrý, tak Hitler budu pro tohle 100 století. Já, dobrý, ty vole, Jarek řekne, ty vole, moje cenička, jako neexistuje nic jako omluvenka, ty vole, že jako když zpíváš písničky, tak prostě nechápeš, jak jako svět funguje prostě. Každý umělec v historii lidstva věděl, kdo je Hitler prostě. A když dokud nevypukla válka, tak já prostě chápu, že jsou lidi nakloněný Hitlerovi. Ale pak už je to existenční hrozba, ty vole. Puškinova cena je úplně jedna, prostě předávají Putin, ty vole, a má jasný propagandistický záměr, ty vole. Putin je ale prostředník a to je jeho záměr. Ale já chci rozporovat to, že je i záměr umělce v tom vidět něco jiného než to umění. Jako alibi si můžete říkat, jaký chcete. Prostě, hele, včera hrál v rádiu Nohavica a přepnul jsem okamžitě rádio. Je mi z něj úplně nablití, jako úplně. Já myslím, že moje žena tam má Nohavicu ráda, no má ho poslouchá dál, ta to vůbec neřeší. Já prostě mě je z toho úplně nablití. To je prostě nechutnost. Absolutní. Jenom proto, že to prostě nepochcál, nehodil do řeky. Jako první věc. Hele, když on přeložil strašně moc ruských textů. Ale a navíc Puškinova cena, to ani není výmysl Putina. Prostě proč tomu já vím, že v tom je politickýho něco. Určitě v tom je něco politickýho. Ale já odděluju to, jak to vnímá ten umělec. Ten prastarý muž, prostě, který už nemá zapotřebí prostě být dravej a prostě za každou cenu být v rozporu s nějakým názorem. Chce si nechat svoji zasranou cenu za celoživotní dílo. Teď tu cenu. To, hele, Puškin byl básník úplně mimo jeden prostě ze zakladatelů ruského romantismu, myslím. Tu cenu inicioval Boris Jelcin, co prostě je daleko od Putina. A Putin byl jenom prostředník, to byl jenom panák, co mu to předal. Takže kdyby mu to předal Macron, tak se to neřeší, ale pro něj by to mělo stejný význam. Nedokážeš připustit to, že Nohavica jako člověk to nevnímá tak moc politicky, tak fanaticky jako ty? Úplně každý člověk. Ty, já, pan Nohavica, Vladimír Putin, nevím, kdokoliv úplně na té planetě, to vnímá úplně, ale úplně stejně prostě. To jako víš. Jako cena od Adolfa Hitlera, která se jmenuje prostě Goethe cena nebo Bachova cena, je cena od Adolfa Hitlera. To je úplně jako lhostejný, že je to za celoživotní přínos jako filharmonii, je fuk prostě. Prostě je to politický krok, tečka. Fungovalo to za míru, tečka. Já jsem na druhé straně barikády. Vůbec na mě nechoď s Nohavicou, ty vole. To je... Jakoby já, kdyby to přijal teďka, nebo kdyby vystoupil na pódium a začal se nějak vyjadřovat nějaký proputinovský názory, tak řeknu, jo, pozor, tak tady už je to divný, tohle už nechci, s tímhle už nesouhlasím. Ale do chvíle, kdy si chce, no já prostě s tebou nesouhlasím, no. Hele, to je prostě člověk, který ještě vybombí prostě Putin. Putin, já nevím, jak to jako vyjádřit jako jinak, jo, prostě. Tak abych to já pochopil, já to nechápu, že... Co mě je to... Hele, víš co, když jak na mě působil ten stream v ten den, v tu chvíli, se pro mě něco změnilo. Znova říkám, já nejsem typ, zklamal si mě bratříčku, tak sleduju je od furt, ale
V tu chvíli jsem už třeba v tom výroku sláva Ukrajině slyšel něco jiného, než jenom sláva Ukrajiny, ale slyšel jsem v tom Sieg Heil prostě. Slyšel jsem v tom fanatismus a říkám si do prdele, počkej bratříček, teď bude dělat hon na takovýhle lidi, jako je Nohavica, který do píči to tak vůbec nemusel myslet. Prostě jich si chtěl nechat kus kovu. To je v pohodě. Jestli mu to za to, jako je to krásný, že má ten kus kovu a může si zpívat, kde chce, jak chce. Kdo prostě ho nechá zpívat, já si myslím, že může zase zpívat úplně všude. Jeho obecenstvo se trošku změní a trošičku tam bude víc zetkařů. Dají si společnou hajlovačku na záde. Prostě hej, ale to je, počkej, tak tohle už je fakt demagogie od tebe trochu. Dobrý. A když, já se těším, jako, když budou mluvit o tom přátelství těch slovanských národů. Prostě. Hej, poslouchej, já chci jako sladce zapomenou na tu krev prostě, kterou prolili a když vymlátili Mariupol, ty vole, když je to prostě cena lži, je to cena lži pro lidi, kteří nemají páteř a o Nohavicovi jsem si do té doby jsem nevěděl prakticky nic a vůbec nic jsem o ně nevěděl, věděl jsem, že to je písničkář pro jako lidový vrstvy z Ostravy, pokud vím, má pár hezkých písniček, ty jsou fajn, jsou dobrý. A pak jsem zjistil teda, kdo to je, ve chvíli jsem zjistil teda, že ani jako vyvražďování národa a ho nepřiměje k tomu, aby řekl, je to příšerný, mrzí mě, že jsem se kdy jako zastal Rusů a mrzí mě, že jako jsem vůbec podal ruku takový špíně, jako je Vladimír Putin. A to by musel říct každý, ale už. Což řekl úplně každý, kdo jako má nějaký jako morální kompas v sobě. A to jako víš? Já si chci zeptat na jednu věc, dobře. Jsi na internetu dostatečně dlouho a víš, že spousta lidí si některé tvoje výroky vyloží třeba úplně blbě. Ty to nějak řekneš a ani jsi to tak nemyslel. Z toho mimochodem vzniklo, zklamal si mě bratříčku, protože lidi tě dostatečně ještě prostě nepochopili, teď už myslím, že vědějí, že si na to můžou zvyknout. Ale tak jako v tu chvíli tě teda překvapuje, že pak někdo, kdo si bude vykládat Nohavicu nějak, tak si to celý vyloží, jako že to on, že to bylo jeho proruský gesto, to tě překvapuje, že jsou mezi náma blbci. A to je jako naprosto jasný, cílený proruský gesto, pro boha, čím se divíš? Jako, no jako není, silnější, to právě silnější, je to, co rozpovědí. Silnější proruský gesta, tady jsem viděl snad Watchredra, jako to jako nikoho dalšího jako z prostoru úplně nevyjmenuju, jako není moc lidí v České republice, kdo si podávají ruku s Putinem. Ale tady je o ruský umění. To je jako já, kdybych teďka do píči. Víš, co si já myslím, že ruská vážná hudba je ta nejlepší vážná hudba, která kdy vznikla. To nikdo to nepřekoná. To je úžasný. A teď bych se od toho měl taky distancovat podle tvý logiky. Proč? Pro boha, já poslouchám ruský rap. To oni mají poměrně dobrý městský rapery v Moskvě. No, já vím, já taky, ale Mám rád Bastu mám hodně rád, to se mi hodně líbí, ta muzika. A no dobře, ale teď, proč? Jo, no. takže bych se od, proč bych se od, proč ty tvrdíš, že to je něco jiného? Hele, jak ti to vysvětlit? Jako že to není od Putina medaile prostě. Já poslouchám Bastu. Že to je někdo jiný, no, vím. No. A to je hudba, jo? Ano. Hudba je nějaký zvukový jako věm. Ano. Soubor různých jako zvuků a pak je člověk. A soubor harmonických frekvencí organizovaně sestavených. No. hezky. No a pak je člověk. A ten člověk může být úplný zmrt. A v té hudbě to jako nepoznáš podle mě úplně. A já si myslím, že jako spousta knih je úžasných a ten člověk je totální zmetek. A kde kdo byl, já nevím, ty, jako nacista, kde kdo byl, já nevím, Komouš, udával STB, prostě já nevím, jak můžeš spojovat hudbu. Ty jako kvalitou hudby seš ochotný omluvit, že se někdo chová jako zmrt. A to je tohle je otázka, hrozný. Která já bych na ní nerad odpovídal. Hele, skoro... No to chápu, no. Prostě, jestli mám být upřímný, prostě, tak skoro i já nechci lhát nikomu. Skoro i jo, ale tohle, počkej, i když jsem to řekl, i když jsem to přiznal, tak ale zároveň dodávám, že tohle není ten případ. Tady to je případ, ve kterém já vidím, že ten člověk to vnímá taky jenom umělecky. A to je to jako ten zásadní rozpor náš. Asi. Já si myslím, že si vybral jasnou scénu lidí, prostě dezolátů, kterým bude dál hrát a IQ na to má dost vysoký, což si myslím, že jeho tvorba jako dává najevo. Viděl jsi toho zpěváka Pink Floyd prostě? Jak se jmenuje? Roger Waters.
No, tak to je, ten Tomák je, to má jako hlavě prostě vymetený. A mě no, ne, prostě, jo. Vůbec, prostě to, tak to je. Prostě autoři, jako už, spousta úžasných děl jsou výsledky prostě lidí, kteří to v hlavě prostě v pořádku nemají, a nebo, jako z mýho pohledu, a nebo prostě mají úplně jinak hozený hodnotový žebříček. A tyhle ty lidi pro mě jako už jsou relevantní jenom lidi, kteří mají hozený. Já to zkusím ti tu filozofii trošku víc popsat, jestli jsi ji nepochotil ze streamu. Já jsem to vysvětloval několikrát. No, povídej. Vzhledem k tomu, ta událost, která se stala, útok Ruska na Ukrajinu, je samozřejmě obrovská příležitost pro to a začít se bavit s lidma, kteří zastávají stejný hodnotový žebříček a který v případě, že ti prostě přijdou k baráku a agenti FSB nebo já nevím co a ti pomůžou prostě vyhnat z baráku, z vlastní země, z vlastní vesnice, to je docela fuk. S těma lidma já jsem se začal spojovat a využil jsem toho, že je válka na Ukrajině. Změnil jsem úplně svoji komunitu, zůstali tam jenom lidi, kteří prostě mají stejný hodnotový žebříček jako já. Od té doby taky točím show, která se jmenuje My jsme Západ, kde se snažím tam ty hodnoty prosazovat. Všichni ostatní lidi, který zaváhali, přešlápli, mrkli, a nebo prostě to nehodlají doteďka přijmout, který melou o nějakém appeasementu, který jsou schopní omluvit ty zločiny, které Rusové pod vedením Putina, ale i obyčejní Rusové prostě schvalují a prosazují na Ukrajině, v zemi kousek od nás, tak tyhle ty lidi pro mě nemají žádnou hodnotu do budoucna a bylo by naprosto škodlivý, abych se s těma lidma dál bavil. A mezi ně patří Jaroslav Nohavice. Dobře. Jasně, a co bys, dobře, jasně, chápu, a co bys řekl mně, když jsem člověk, který se ho zastává a říká ti na to, co ti na to říká? A to je úplně v pořádku, to je přece úplně v pořádku, ty se mě snažíš vymluvit a jakoby přivít s nějakou kritickou myšlenkou, že se třeba mýlím. Ty v žádném případě prostě ani náznakem prostě netoužíš potom oblizovat prostě svoji cenu od Vladimíra Putina, který to s nima myslí dobře, ty vole, a který, ty vole, není svět úplně černobílý a podobně, ty vole. Já jsem těch keců slyšel za poslední 6 měsíců tolik, že prostě se mi z toho lehce blejt prostě. Každý mentálně zdravý člověk prostě, který ale bohužel jako prostě jako Nohavica ví moc dobře, kde jeho jako posluchačstvo. Každý mentálně zdravý člověk prostě první věc, co udělá, všechno prostě, co tady s tím kokotem měl společného, zahodí a řekne OK, tak to byla obrovská chyba. Miloš Zeman prostě. Miloš Zeman na smrtelný posteli, nebo já nevím, kde on je vlastně, on možná bude žít věčně. Měl dostatek výpočet. Všechny vyprankuje tím, že umře prostě přesně den po konci svého volebního období. Prostě úplně jako si zachoval dostatečnou mentální kapacitu na to, aby pochopil, že tohle to byl akt šílence. To je proruský prezident, přítel Ruska, Miloš Zeman, jediný západní politik, který se účastnil v roce 2014, nevím, 15, 16, přehlídky v Moskvě. Osobní přítel prostě Ruska. Tak řekl jako první věc, tohle je akt šílence. Vladimír Putin prostě může za desítky až stovky tisíc zmařených, zničených životů neuvěřitelnou škodu, která byla nemyslitelná do tohohle z toho. Jo. Protože je to politik. Protože se ho to téma týká. Nohavice se týká kytara, harmonika. A má doma placičku pěkně ve vitrince od toho, má, no, od největšího zlatníka, kterou nevymyslel Putin, na který je napsáno Puškin. A vymyslel to předávání Boris Jelcin. Putin byl panák, který to předal. Panák. Alibi dobrý. Já bych se nebyl schopný podívat do zrcadla, pokud by tady ve vitríně byla Puškinova cena. Je to otřesný. A stejně to samý platí jako pro jakýkoliv českýho hokejistu, který jede do KHL mimochodem. Jako to, z toho je mi úplně na zvracení. A je to jejich svobodná volba. To jsem nějak ani nezaznamenal. A o čem mluvíš, nevím vůbec. Máme nějaký hokejisty, který prostě podepsali smlouvy jako do Ruska. A jsme ve svobodné zemi, já bych nedat, aby si lidi pořád pletli, že hodlám něco někomu jako zakazovat. Já jsem prostě svobodný člověk, který jako jasně komunikuje svoje hodnoty a názory. Jaroslav Nohavica prostě pro mě skončil. A jediný důvod asi, proč jsem ho jako ignoroval do teďka, je, že jsem ho nějak aktivně nesledoval, neposlouchal. Nikdy jsem jeho cílovka úplně nebyl. Lidi, kteří jsou jako dál ochotní prostě hrát hokej v Rusku, pro mě skončili, prostě protože mají úplně jiný morální radar. A pro svůj sport nebo pro peníze, to už je jedno asi, co to může být. A prostě jsou ochotní vyměnit jako určitý hodnoty. Já ne.
Tečka. To je jednoduchý. Oni si lidi pořád myslí, že to je nějaká cancel culture nebo nějaký jako projev jako, jako komoušismu, ale to je jako úplně normálně, svobodně komunikace. Tak já vím, že jsi zásadovej, ale právě, že na co narážím je, že ta tvoje zásadovost je v to, já si myslím, že to, co děláš, je dobrá práce, že je dobře, že to někdo dělá, ale a že je dobře, že to někdo dělá tak zaujatě a fanaticky jako ty, ale stejně já v tom vidím už jakoby to je jako, ty, kdyby si dostal nějakou politickou moc, jako nemyslíš si, že by se v tobě mohlo někdy vyvinout něco, že bys byl schopný na takovýhle nohavici pořádat hony? To asi úplně klidně. No, ale co kdyby se splet? No, já bych chtěl, abych byl dobrý fašung. To je jasný, ale co kdyby se splet? Jako v čem splet, jak to myslíš? No splet, co když v Nohavicově hlavě, to není tak, jak ty říkáš, ale v jeho hlavě je to fakt tak, je to cena za umění, kterou si zasloužím. A nic víc, ani slovo o politice. A tak za to se hony nepořádají, ne? Já myslím, jako kdyby začali třeba aktivně spolupracovat s ruskou rozvědkou. No to je něco jiného. No, tak jako, ale já se ptám, jako ale na ten... to hony, jako za to, že má rád Rusko, jako by si chtěl honit lidi? No já se tě ptám, jestli jako by se tak až nepřeformoval, až do téhle. A tak to člověk neví, že jo, jak moc mu mrdne fašisticky jako v hlavě, že jo. Jo, ona moc korumpuje, že jo, to je jako nebezpečná věc, ale tady se bavíme vyloženě o tom, že svobodně říkám názory na lidi, prostě levice pro mě není, levicový postoj pro mě není relevantní postoj, je to násilný postoj a pravice je obecný jako postoj k absenci násilí, že jo, a používá násilí jenom v sebeobraně, a nebo jako k obraně svých svobod, jo? A to je jako celý, jo. Takže já prosazuju násilí na Rusácích jenom od chvíle, co vstoupili násilně na Ukrajinu, že jo, do té doby prostě, no, prostě mír. Takže a to je taková jako absurdní myšlenka. Vlastně jako se ptáš, jestli by se ze mě stal levičák, což se klidně může stát, jako co já vím, že jo. Víš, no počkej, jak máme tady ultrapravice, je v tom obsaženo slovo pravice a víme, kolik násilí okolo toho bylo. Jako, co myslíš? Myslíš Ty si řekl, že pravicový postoj je v zásadě nenásilný. Samozřejmě. To je... A já na to namítám, že existuje něco jako ultrapravice, kde jsme se setkali s opakem. Myslíš národní socialismus? Třeba. Tak to je socialismus, že jo? To je jako hluboce levicový přesvědčení. Jenom je prostě nacionální socialismus a internacionální socialismus a komunismus jsou prostě dva socialistické směry, kterým vedle sebe nepřežijou a který jsou jako extrémně jako proti sobě vyhraněný. A vedle toho jsou jako svobodný pravicový myšlenky, kapitalistický prostě lidí, kteří chtějí mít nějaký svůj majetek a co nejmenší stát, který je kontroluje. A to stojí samozřejmě v úplném rozporu s národním socialismem i s tím internacionálním socialismem. Samozřejmě vím, že jako mediální a i na těch jako komoušských školách se prosazuje, že pravice jsou náckové, že jo? A to je v pohodě, jako to se stává. No. Ono to má no, jako... Stává, no. Tak, ale to bys měl dělat o světu, protože já si to teda... Já ti sice chápu, kam tím jich říct. Jo, ale pořád je tam to slovo pravice obsažený. No protože... Jestli bys neměl... Tak já to vysvětlím, no, ale ono to není lež, jo. Ono... Podíváme-li se, ty vole, to zase zabrušujem, ty vole, do tématu, promiň. Existují dvě roviny, na základě kterých můžeš jako určovat nějakým způsobem levici a pravici, jo? První je nějaká... Levice a pravice ve vztahu k majetku je úplně jednoduchá. Soukromý majetek versus kolektivismus, tečka. Ano. Jo? Kapitalistická pravice versus... kolektivistická levice. Tečka. To je osa, na který se pohybuju já. A pak máš levici a pravici prostě z ČTčka a z politologických fakult, která říká, extrémní pravice jsou rasisti, extrémní levice jsou prostě kolektivisti, který chtějí jako, já nevím, teď je to jako jako LGBT, Black Lives Matter, jako že jsme si všichni rovni, ale já úplně nevím, jak to mají teď úplně podchycený, co přesně jejich téma. A v podstatě se tváří, že takhle, abych to pojmenoval. V podstatě ten mainstream se tváří, že ta úplná pravice je o tom, že se diskriminujeme na základě rozdílů a úplná levice je na základě toho, že neexistují rozdíly mezi lidma. A já tohle vůbec jako nedokážu ani nějak jako efektivně tomu oponovat, jo, prostě to je to politologické rozdělení, prostě pokud jsou pro vás Hitlerovo, nacisti, extrémní pravice,
No, říká se to. Tak já říkám, že to je spíš podkova, že prostě to je pravice, která už má blíž k té extrémní levici, že prostě máš tvar podkovy, horseshoe teorii, kde prostě extrémní levice a extrémní pravice mají ve skutečnosti jako hromadu témat. Jsou společně násilný. A umírněná pravice i umírněná levice, tak prostě je nahoře na té podkově, jsou si blízko a jsou schopný diskuze. Zatímco ta extrémní levice i ta extrémní pravice prostě ve finále se zbaví těch uprostřed nahoře a pak se pobije mezi sebou. Ale popravdě úplně to asi nedovedu vysvětlit, jak bych asi chtěl. Jenom, jestli chceš říct, že prostě tím, že jsem pravičák, tak se blížím jakoby k Hitlerovi, tak já si myslím, že se ani jakoby, že jsem blíž Hitlerovi než k Stalinovi, tak já si myslím, že ne. Já si osobně myslím, že ten, jako ty hodnoty, které zastávám, tak prostě znamenají, že pro mě Hitler i Stalin jsou jako stejná politická linie, jenom trošku jinak hozená. Proto se tak nesnášeli, proto si kapitalistická Amerika a Británie prostě hledali spojence a vybírali si v podstatě, koho podpořej. A pak, jakmile byl Hitler poražen, tak věděli, že nepřítel další je ten druhý, že jo, Stalin. Jo, prostě jakmile porazili Hitlera, tak prostě Britové i Amici věděli, že nepřítelem není ani Amerika, ani Británie, ani ta Francie, ani Německo prostě po válce, ani Japonsko po pádu impéria. Prostě tam všude se zavedli jako demokratický země. A to znamená, nepřítelem je zase ten další socialista. Porazil se národní socialista, teď se prostě musí porazit internacionální socialista. Jasně, OK. A to je jako z pohledu toho člověka, co má jako americký hodnoty, britský hodnoty, demokracie, svobody a absence násilí, je Stalin i Hitler v podstatě dvě jako Bčka, fašistický, komunistický, to je vlastně úplně fuk. Na druhou stranu si v jednom ze svých streamů řekl, že se trošku jako už chceš jako dostat trochu mimo linii toho řečnění o Ukrajině. V tu chvíli na to já bych ti chtěl říct jenom svůj jako osobní pohled, že neměl bys, protože když to nikdo tak hystericky jako ty nebude komentovat, tak to nikdo nebude tak jako ty komentovat. Nebo jako v tomhle tom si pro mě jedinečný a nenahraditelný, a když to nebudeš dělat ty, tak to nebude dělat nikdo. Takže si myslím, že bys to téma neměl opustit. Prostě, i když to bude kolovrátek, já to chápu. Já mám poměrně hluboce propracovanou metodu, jakým způsobem komunikuju témata, aby byla efektivní. Mluvit o Ukrajině je v tuto chvíli obrovská chyba, protože je neefektivní. Podle jakých zájmů? Z důvodu dosažení jakéhokoliv cíle. Pokud teď budu řešit v tuto chvíli, tak jo, já ti řeknu jako pár manipulátorských, jako nějakých. Povídej, to mě zajímalo. Dobře, přichází, začíná válka. A to znamená, že jako dobrých takových 30% společnosti a víc je nejistý, co se to vlastně děje. Spousta z těch lidí nedůvěřuje mainstreamovým médiím. Já jsem člověk, který nikdy moc neváhá, já mám názor jasný, já vím prostě, kdo jako s kým souhlasím, s kým nesouhlasím. Přichází jako brutální moment pravdy, kdy já prostě musím okamžitě těm lidem, kterým nevěří jako mainstreamu, jako dát takovou dávku informací a takovou dávku přesvědčení, že prostě to, že to pak za pár dní zopakujou jako na ČTčku, je nevyvede z míry. Já jsem to vlastně popisoval, myslím, Bohoušovi v několika jako e-mailech nebo někomu. Bylo tak neuvěřitelně důležitý, já to mám v reflexu, jsem to byl klíčový moment ve 4 ráno nebo v 6 ráno, když jsem začal točit, začít tlačit do alternativních jako komunit, které jsou na internetu, které jsou obecně, včetně mě, jako dost jako nedůvěřivý k mainstreamovým médiím. Bylo důležité začít tlačit, jako jak to, jako co je tam jako můj postoj, protože jinak, pokud ten postoj nezveřejníš a neodkomunikuješ, tak prostě dáváš obrovský potenciál svýmu nepříteli, a to jsou Rusáci. Takže já jsem do toho vlítnul jako třikrát silnějc než mainstreamový média. Jako měl jsem dosah, já nevím, desítky tisíc lidí denně na Twitteru. Ty jsi byl jak buldozer, kámo. Na Twitteru a nonstop jsem tlačil jenom tu linii. Prostě Ukrajina, Ukrajina, Ukrajina. Ty vole, nenechte Němce udělat
další jako historickou chybu, za kterou zaplatí lidi milionama životů. A podařilo se to. Podařilo se obrátit, a samozřejmě jako globálním tlakem se podařilo obrátit postoj politického mainstreamu Německa a museli zastavit veškeré kroky, které měli připravené k tomu, že zablokují jako Ukrajinu a nechají ji padnout. Ukrajina díky své absolutně úžasně zvládnuté propagandě a zároveň obraně ustála první tlak. Světový veřejný mínění a světová veřejnost utlačila ty západní jako s rusákama na rusáky napojený politiky k tomu, aby nezablokovali ukrajinskou pomoc. Stalo se mainstreamem, že se prostě dělá cokoliv pro to, aby Ukrajina se ubránila. Stalo se mainstreamem, že kdokoliv zkusí zablokovat jakoukoliv pomoc Ukrajině, tak se v podstatě spáchá politickou sebevraždu. Tohle to drželo jako 2 měsíce a fakt to jako trvalo, než ty politici, jako než se zřekli Schrödera, jo. To prostě byl potřeba konstantní soustavný politický tlak. Já jsem vyčerpal veškerý svůj jako talent, cokoliv, co mám, svůj dosah, svoje schopnosti, prostě svoje nástroje, které mám do toho. A ten cíl, jako jsme ho dosáhli nějakým způsobem, jako i tady v České republice. A teď už není žádný cíl, kterýho se snažím dosáhnout. To chápu, jenom jestli si myslíš, že se to nebude jako ohoplovávat, víš? Jako jestli zase nezačnou vyvstávat takový ty hlasy, já jdu do krámu a neslyším slovo česky a všechno se zdražuje a takový ty, víš, že jestli ty lidi to nepotřebují slyšet dokola. Prostě. Potřebuju, no. Potřebuju. No a to říkám právě. Ne, nesmíš myslet na to. Hodně lidí to dělá. No. Na Twitteru je Andrej Poleščuk. Ten jede twitterový vlákna o Ukrajině od prvního dne do teďka. Non-stop. Byl už v DVTV a tak dále. Byl prostě jako ve spoustě médií, v Reflexu byl na rozhovoru a podobně. A ten jede konstantní, jako tady tu linii, a to už je úplně k ničemu. To už je k ničemu. To už sledují jenom lidi, kteří ten názor mají a už to mají jako popcornovou zábavu. Já už to nepotřebuji. Já už prostě nesleduje to žádný cíl. Už to má dosah jenom k těm lidem a nikomu to nemění názor na nic. Už je to jenom dokola. Já samozřejmě vím, že lidský jako vědomí a lidský nálady jdou ve vlnách a proto teďkon prostě se nevěnuju Ukrajině, protože teďkon přejde vlna, kdy lidi budou mít plný zuby Ukrajiny, a kdy lidi, a teď sleduji, jenom abych ti to vysvětlil. Ukrajina je prostě na tom skvěle, oproti tomu, jako co jí, jako co ten model vlastně jí jako doporučoval, měla dávno padnout, měla být dávno pod ruským vlivem a v tuto chvíli vede velmi vyrovnanou válku s Ruskou federací. A Ukrajina teď nepotřebuje, aby jsme tady manipulovali lidi, jezdí tam tanky s municí a hraje se už hra na jiných jako místech. Takže všechno je, jak má být. A všechny síly byly dosaženy jako z pohledu mých hodnot a toho, co v životě chci. Tak, teď rozhodně přijde vlna ekonomické recese, ekonomických problémů, bude podzim. Všimni si, že protiukrajinský, jako díky tomu, že lidem tu Ukrajinu prostě jsme přestali tlačit tak moc do ksichtu od léta. Lidi si trošku odpočinuli. Začíná krize, prostě začíná jako inflace řádí, lidi dostávají výpovědi pomalu a tak dále. Prostě začíná ta ekonomický jako slowdown. Ten kontext toho, že za to můžou Ukrajinci, tady není prakticky, jenom u dezolátů. A to je to největší výhra, to je ta největší výhra, který můžeme dosáhnout. Jasně. Pokud téma ekonomické recese nedopadne pogromem Ukrajinců. Takže právě teďkon dávat lidem jako před ksicht, že všechno důležité na světě je teď Ukrajina, je prostě jenom dávat jim hromosvod k tomu, aby svůj jako nenávist k ekonomickému úpadku směřovali na ty uprchlíky. Aha, no tak, jestli to máš takhle, tak to už to chápu. Docela jo, docela v tom, no, v tom vidím smysl. Takže teďkon pojedu měsíc, dva, možná do Vánoc, já nevím, jak dlouho to může vytrvat, jiný témata, jiný věci, ekonomický témata, budeme se věnovat tomu, jak to přežít. A pak se třeba zase začne jako něco lámat na Ukrajině a bude potřeba, aby politická reprezentace měla politickou poptávku od běžné populace v tom, že má pomoc té Ukrajině. A zase začnu dělat pro ukrajinský obsah. Ale v tuhle chvíli nemá ten obsah žádný cíl.
není čeho jim dosáhnout, není komu pomoct. Mně sem přijela tady ty Ukrajinky, které jsme jako financovali bydlení, tak velká část z nich se vrací. Jako dosáhli jsme neuvěřitelných věcí, prostě úžasných, ale právě teď nemáme žádný cíl, který přímo sledujeme. Právě teď uprchlíci jsou v bezpečí u nás, zapojili se do naší společnosti, obnovují život prostě spousta dětí, prostě maminek, prostě, který tady budou rodit, prostě nádhera. A právě teď se pojďme věnovat jako té realitě ekonomické v České republice a v Evropské unii. Dál posílejme prostě v tichosti zbraně Ukrajině. A až se vyčerpá tohle téma a bude zase něco potřeba prostě dosáhnout na ukrajinské linii, pojďme se bavit o tom. Jasně, no. No, jo, vysvětlo z toho hezky. Tak v téhle chvíli chápu ten tvůj postoj a jo, to dává smysl. Určitě s tím souhlasím. No, hele, mluvíme už hodně dlouho. Já vím, já jsem nezastavitelný, no. Ne, jako jsi skvělý host, protože mluvíš a ještě jsme se ani nedostali. Měli bychom aspoň, já jsem tady nevyčerpali všechny témata, ale já bych rád ještě zodpověděl dotazy, co mají na tebe moji diváci z Discordu. A pak bychom to uzavřeli. Jo, tak počkej, já se tam to podívám. Tak to ale bylo kvalita. Tak dobrý, Aleš Sofin se ptá zatím jenom tak nevinně, jaký jsi měl bratříčku den? Krásný, hele, rád říkám, že jsem nejbohatší člověk na světě. V 9 jsem vstal a šli jsme na hřiště s malým synem, vypakoval jsem v koloniálu bratříček kafe, kde spokojení zákazníci popíjeli Fratellino. Odeslal jsem kafe lidem z e-shopu a šel jsem s malým synem hrát fotbal na hřiště. Takže nádherný, úžasný ráno prostě. Hráli jsme fotbal, zatrénoval jsem si, šel jsem vysílat. A pak mentálně mrtvý jsme jeli k babičce, prostě k prababičce. A tam jsme si hráli na zahradě a pomohli jsme něco prababičce. Pak jsem přilít sem, zalil jsem zahrady a mě a sousedům, kteří jsou ještě na dovče. A teď jsem tady, jak je tam s tebou, hodně nabitý den, ale úžasný. Jako fakt, jako tohle je sen, no, co žiju. Jo, tak já si hlavně ti přeju tu rodinu, no. To je rodina je základ státu. Dobře, díky. Monča se ptá, to už jsme tady trochu řešili, jaký je smysl života? Rozmnožit se a užívat si endorfiny, který vám evoluce dala za to, že budete plnit ty úkoly, který vám jsou, jako který slouží k tomu, abyste se šířili. Tak řekl bych to líp. Já si to taky myslím, že to je takhle. A ještě bych doplnil, že já si myslím, že smysl života je jakoby teď. Prostě, protože minulost je, kdo ví, jestli nějaká byla, a budoucnost je, kdo ví, jestli nějaká bude. Ale teď je něco, co je pravda. Přesně tak. Dobře, Carlos Benda se tě ptá, a na to můžu odpovědět i sám, ale odpovíš ty. Proč nejsi sestřička? Protože se identifikuji jako muž. To se mi líbí, no. Ale jako občas, třeba dneska jsem se probudil trošku svičlej, takže chvilku jsem byl sestřička, jinak jsem bratříček. A to je hezká otázka. Tady je otázka, kterou jako nechápu. Já nevím, jestli to odkaz na něco, co jsi řekl, ale je tady otázka, proč je morálka mor? A to bude od život, koho to je? Ne, to je vodka, my ho určitě ho neznáš. Aha, ok. Proč je morálka mor? Já nevím, od koho je ten výraz, asi jsem to nečetl tu knihu, takže tuhle filozofickou linii neznám, bohužel. Takže proč by byla morálka mor, je krásná otázka. A morálka. To jsou moji diváci, tohle. Morálka. A to je se zajímavá věta, ty. Kdy potřebuješ morálku? Já si myslím, já popírám existenci morálky. Já si myslím, že nic takového neexistuje. Objektivně morálka není, podle mě. Není. Je to něco, co můžeš posoudit jenom pomocí dobra a zla. A dobro a zlo můžeš identifikovat vždycky jenom subjektivně. Objektivně nic jako dobro ani zlo neexistuje. A když vycházíš... Aha, počkej. Aha, dobrý, já chápu morálku jako náladu mužstva v armádě. Pardon, to jsem hloupej. Nemám, bohužel, nedosahuji diskuzní úrovně vašeho Discordu. Jo, takhle si to myslel. Mm-hmm. No, tak to je jedno. Tak jdem dál. Vysoká morálka je prostě jako výsledek manipulace s skupinou lidí, kterou máš určenou k dosažení nějakého cíle, že jo? Takže máš nějakou skupinu dělníků. No, a tak vidíte, dámy a pánové, jak on, ty už nad tím přemýšlíš takhle, že jo? Prostě, jak to nejlíp zmanipulovat? Ale každopádně ti to jde, děláš to dobře. To je morálka, že jo? Prostě máš
pět dělníků mají vykopat prostě nehoráznou díru, tak jim vysvětlí, že ta díra prostě tam bude tisíc let a bude odznakem velikosti vaší civilizace a oni mají vysokou morálku a je to mor na davy, no. Dobrý. Pěkně řeče. Tak nakonec jsme našli v tom té otázce smysl. Dobře, další otázka od pana DJ Master Zero Zero. To není otázka, je to taková poznámka, na kterou asi bys měla reagovat. Postupná genocída Evropanů. Hloupost incelů. Počkej, já se toho bojím ale taky. A já jsem chytrý. Objektivně jsem chytrý. Je to hloupost incelů. Jako myslíš si, že nejsme nahrazováni někým? Postupně. Nejsme nahrazováni vůbec. Ale že naše hodnoty nejsou někým nahrazováni. A co třeba islám, nebojíš se toho? Tak islám je, tady asi na YouTube asi neprojde úplně můj názor na islám, takže ho říkat nebudu. Každopádně no. To je jako, samozřejmě to. Můj názor na imigraci asi znáš, to znamená. Znám. Jako, na základě jako toho jeho, jsem si tě zamiloval. Takže imigrace je možná jenom pokud jako jsou schopní ty menšiny, které přijdou, se asimilovat tou většinou, jinak jsou destruktivní, zakladají alternativní společnosti, alternativní jako místa autorit, alternativní instituce ve Francii, v Německu a tak dále. Prostě nezvládli Turky, nezvládají Syřany, nezvládají jako Afričany. Je to zkáza, je to sebevražda, skončí to příšerně, skončí to jako nejdřív jako obrovskýma ztrátama na životech jako původního obyvatelstva, následně zaručeně pogromem imigrantů. Vždycky to tak bylo, vždycky to tak bude. A socialisté prostě věří, vždycky věří, že už je nová doba, že tentokrát to dopadne jinak. V době ekonomického růstu využijou ten ekonomický růst k tomu, aby jako lidem sebrali jejich jako červený vlajky a jejich instinkty ponížili. Narvou jim přistěhovalce, pro svoji víru jim narvou přistěhovalce. Pak přijde ekonomická krize, nějaký špatný období, jakákoliv krize. A ty lidi se beze sebou postřílejí. No, vždycky to tak bylo, vždycky to tak bude, proto je zásadní, aby jako Česká republika byla v imigraci opatrná, zároveň ale jsme vymírající. Národ je úžasný, je naprosto úžasný. Je to obrovský dar, že jako k nám utekli zrovna Ukrajinci. Děkujeme. Přesně. Pane Putine. Děkuji za tenhle názor. Děkuji. Dobře, další otázka. Ty vole, cože? Proč je kanibalismus tak špatný? Protože normalizuješ to, že člověk je potrava. Člověk není potrava, člověk je nejvyšší forma života, kterou známe, nejvyšší forma života na planetě. Člověk je to nejdůležitější, co na této planetě je. Cokoliv, co ho ohrožuje, zaslouží vybombardovat. Mm-hmm. Tady tohle nebudu číst. Názor na sionismus? No, tak. Dobře. Sionismus je, já asi nevím úplnou přesnou definici, ale jako... No, ale když, máš to židovství, no, Izrael. No, jako touhu po židovském státě, což je jako úžasná věc. Židé jsou obecně jako jedna z nejúspěšnějších a nejproduktivnějších komunit planety, takže po zásluze je dezoláti nesnášejí. A to zároveň díky tomu, jak je jako produktivní a schopná, tak samozřejmě výsledkem téhle rovnice je, že Židů je vždycky jako míň než takových těch jako náboženství nebo kultur, které jsou pro masy, křesťanství, islám a podobně. A proto budou vždycky jako mít jako těžký život, protože ty masy se budou snažit pokořit. Takže já jsem samozřejmě fanoušek sionistů. Takže fandím. Držím palce. Já si myslím, že je prokázaný, že Židi jsou jakoby nejinteligentnější etnikum na planetě. Komunita, etnikum. Já to se nedivím, oni mají vysoké nároky, prostě ta kultura je obecně strašně civilizovaná. A ještě než to uzavřeme, tak ty jsme tady na začátku něco naštípli, já bych to rozštípnul. Prosím tě, Tim, debatní deník, on tě zval na debatu k Timovi? Jo, zval mě, nejdřív mě nějak oslovil. A oslovil mě s nějakýma tématama, ty mě vůbec nezajímaly. Pak otravoval víc na Discordu, tak jsem nakonec kejvnul. A pak jsem se nějak chvilku neozval a teď už si nespomínám, jak to úplně přesně bylo. Asi jako za to můžu já nějakým způsobem, já nevím. A prostě chová se jak prostě 12-letý parchant a to bylo prostě absolutně otravný. Já nic takového nejsem zvědavý, takže jsem ho poslal prostě do hajzlu a ať neotravuje. A pak ho teda Hutík z Discordu i zabanoval, což mi přijde zábavný. Prostě to je spovykaný děti jako. Já jsem nevěděl, že seš, kdo seš, že se vlastně známe. A když jsi mi napsal, jestli ti poskytnu rozhovor, tak jsi napsal úplně v pohodě, úplně jako pokorně jsi mi napsal, jestli dáme rozhovor. Já jsem napsal jo. Nikde si to nezveřejňoval, nikde na Twitteru mě nikdo nevoznačoval, že mě vyzýváš k debatě, ty vole, něco takového, prostě úplně podřadného.
Takže tím je jako hluboce pod mojí úroveň tohle chování. Dobře, dobře. Hele, já moc děkuji, že jsi přijal moje pozvání na rozhovor. Fakt si toho cením, protože, jak jsem řekl, jsi pro mě jeden z těch pilířů, nad kterými na jejich názory hodně přemýšlím. Tak. A děkuji ti za rozhovor a to bylo asi všechno. Byl to pro mě asi zdaleka nejinteligentnější jako dialog, který jsem zažil za dobu, co jsem bratříčkem. Leda s Fialou jsem měl podobný dialog, ale jinak nikdo. Fakt, máš intelekt. Hodně respektuju, hodně respektuju. Skvělý rozhovor. Tak jo, tak já to vypnu. Ať se ti daří. Ahoj.